Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 8+, plus, odčítání 12-, minus, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady s jednotkami hmotnosti, takže se nejdříve trošku rozcvičíme. Jak to uděláme? Máme zde příklad a my máme označit, jestli je správně nebo nesprávně vypočítán. Tak, 8 kg plus 6 kg rovná se 14 gramů. Tady je něco špatně. 8 plus 6 je 14, to je v pořádku, ale kilogramy, kilogramy a když sčítám kilogramy, nemohu dostat pouze gramy. Čili není tento příklad správně. Jdeme dál. 12 gramů minus 7 gramů rovná se 5 gramů. 12 minus 7 je 5. A všechno je v gramech. Výborně, pokračujeme. Ano. 8 gramů plus 9 gramů rovná se 16 gramů. Vše je v gramech, to by bylo v pořádku, ale pozor, 8 plus 9 není 16, to je 17, takže tady je chyba ve výpočtu. 12 kg minus 3 kg rovná se 9, ale pozor, tady je chyba v jednotkách, 9, správně by to bylo 9 kg, takže ne. Ještě něco, 8 kg plus 4 kg rovná se 12 kg. Výpočet správně, jednotky správně, všechno je správně. 12 kg minus 4 kg rovná se 8 kg. Výpočet správně. Jednotky správně. Všechno je správně. Tak, a ještě něco. 8 gramů plus 15, 5 gramů rovná se 13 kilogramů. Tak to ne. Výpočet. Ten by byl správně, ale gramy plus gramy nejsou kilogramy. To musí být znova jenom gramy. Ne, tak. Pro tentokrát zavřeme. Ve škole třeba dopočítáte a jdeme na to. 8 gramů plus 7 gramů. Tak, nejdříve, kolik je 8 plus 7? Jestli to umíte přímo nebo s rozkladem, to mi je 1, 8 plus 7 rovná se správně 15. A nyní musíme doplnit tu správnou jednotku. Když gramy, tak ve výsledku musí být také gramy. Podobně první sloupeček, druhý sloupeček. 8 plus 8, jo, 8 kg, musím to přečíst celé, 8 kg plus 8 kg rovná se, a teďka mohu říct 8 plus 8 je, rovná se 16, a když to jsou kilogramy, doplníme kilogramy. Rozumíme? Tady budeme pokračovat jenom v kilogramech, tady je to na střídačku. Takže pokud jste pochopili, že musíte dávat pozor nejenom na správný výpočet, ale i na správnou jednotku, tak se dejte do práce.